ale tam bylo i rekordně nasráno, ale mimo toalety. Jsem si říkal, jak se dostane jako vložka za žaluzie, ale jako holky lepily, jo? To je ten rapper, vole. Je tam jedna holka, která prostě jako si čistí zbraň a má náboje na tak. A pak jsem začal dělat s klukama, který měli dvě záliby, a to byl skate a kokain. Cítím se, jako kdyby na mě najel katalog buzíku. Já bych si možná nechal udělat jednu kozu, jenom abych si mohl hladit. A co bys dělal, kdybys byl uvězněný ve výtahu plném nekrofilů? Člen kapely Trouble Gang, rapper, ale také učitel. Člověk, který se s nikým a s ničím moc nemaže a který za sebe nechává mluvit jak své texty, tak své pěsti. Ať už na pódiu, nebo v ringu. Dnes přišel svou odolnost otestovat Iron Cup. Tak jo, tak já tě tady vítám. Díky moc. Prosím tě, jak jsi na tom s pálivým jídlem? Já miluju pálivý jídlo a jako vždycky jsem se považoval za to, že dost vydržím, no. Tak doufám, že dneska jako nevyměknu úplně. Jo, myslíš, že to hrozí, jo? Jako, že bys tady jako... Tak vzhledem k tomu, že už jako trošku tuším, do čeho jdu, tak není to úplně jako... To je pravda, to proberem. Tak půjdeme rovnou do prvního chodu, jo. A uvidíme, co to s tebou udělá. No, uděláme vždycky jako, že sníme a napijeme, jo? Uvidíme, já bych nerad, aby to dopadlo jak s Vladimírem Strejčkem, víš, takže. Nebo se Šupy, my jsme se tu strašně zlili tehdy. A blbost, ne, Šupy nepije. Ne, Šupy nikdy nepije. Ale, no, ty už vlastně trošku víš, do čeho jdeš, jo? Protože když tady byl Marpo, já jsem podváděl, já jsem byl... tajně vzadu ochutnával. A my jsme na tebe vyzráli, tohle menu je jiné, než to, co si... Já si myslím, no, protože jsem dělal ramena, že to je v pohodě, no, to je blbý. No, ale když jsme u toho Marpa, tak vlastně vy spolu děláte v Trouble Gangu, že jo? Je to tak. To asi bude velká část lidí vědět. A mě by zajímalo, jak jste se poznali? No, my jsme se poznali tak, že on mi zmlátil kamarády, jako jo. No. Protože já jsem vlastně to jméno zaregistroval prvně a to byl rok 2004. Kdy jsem chodil na střední školu a miloval jsem rap samozřejmě, jako asi 5 lidí tady v republice. No, tehdy to už to začínalo. A přišel ke mně jako spolužák, který chodil o rok a říká, hele, co děláš o velikonočních prázdninách? A říkám, no co bych dělal, jako jsem doma. A říká, hele, je tady jeden zmrt z Rostok, který řekl, ať vememe všechny kámoše, že nás všechny stluče a že si dáme sraz na Novodvorský. Že? A jmenuje se Marpo a hele, my jsme na něj nahráli jako distrek a tohle, bylo to strašný, že jo. A nějak jako jsem to pustil z hlavy, no a pak jednoho dne, kdy jako já měl 5 hodin v pátek, oni měli 6 hodin, a Marpo jako nemá, má problémy jako s dochvilností, přijel po 6. hodině a profackoval jako je před školou, což jeden z nich byl Marty 68, Martin Linhart, který jako dneška točí videoklipy, a druhý z nich byl právě člen mý bývalý kapely, takže takhle já jsem se potkal se jménem Marpo. A pak ještě na nějakém koncertě, kdy si od nás koupil naše demíčko. Takže když ti někdo zmlátí kamaráda, tak si tak, přesně, jako uděláme kapelu. Jo. Bije vás ještě, nebo? On je hajzl, na nás nebije, no, když se nenaleje, že jo, on jako by pak má tendenci jako ukazovat bojové umění, jo. No tak ale ty máš taky bojové umění, že jo? Jo, to jo, ale on je takový ten, jako, že když sedíš k někomu zády a kopne tě do žeber, tak pak ti jako tvoje kung fu je docela na hovno, že jo, to si budem říkat, jo. On je zákeřnej. To bude rád, jestli se na tohle bude dívat. A on se bude dívat, já dneska tady hrozně pošpiním. To jako dobře, tak to zase... Vůbec žádná. Jako. No, když jsme u špíny, nebo jak to říct, vy jste měli vlastně s Trouble Gangem koncert v O2 aréně, že jo? A tam padly nějaké jako rekordy. Přesně tak. A mě by nebyly návštěvnosti. Takové, nebyly návštěvnosti, že? Kdybys to mohl tak jako objasnit, co to bylo. Ale je to úplně jednoduchý, protože my nemáme úplně publikum, jako má třeba Metronom nebo Pražský jaro. Mm. Jo? Jako do nás nechodí lidi, na nás nechodí lidi, co chodí do Rudolfína. A když po 14 dní po tom koncertě šel Marpo ještě s tím bývalým manažerem na schůzku do O2 arény, říká, hele, super kluci, je to perfektní, jako máme z toho dobrý výstupy, bylo to jako velký zážitek, všichni to chválí, ale máme tu 2 nemilý rekordy. Nejenom, že bylo rekordně nablito, což bychom čekali, že jako, protože vaši fanoušci požívají alkohol ve větší míře, ale tam bylo i rekordně nasráno, ale mimo toalety. A teď jako já jsem se zamyslel, protože když jako v té O2 aréně jsem stál, takhle byly zataženy ty elevace a říkám, kde jako? Jo, že prostě fakt si nechceš nechat ujít prostě ten song, tak se vysereš jako za...
No, na sedačku, nebo to nevím. No, jako... no a kde tam teda bylo nasráno? No, ne jako na záchodech, ale jak byly, ty elevace normálně se táhnou, že jo, až jako k hokejovýmu hřišti. No. Jo, že jsou takhle v tribunu, jako tribuna a jsou ty sedačky. No tak prý, jako, jak byly zateženy ty elevace, jak zatím. Ono se tam dalo zajít, takže tam lidi chodili, protože nechtěli jako stát frontu, nebo chtěli poslouchat písničku. To jsou slunce západá, víš co, všichni mý démoni lezou ven, ty jo, a démoni, démoni vylezli. Jako. Říkal, tam bych pak nechtěl sedět, to musel být. Já bych to nechtěl uklízet, jako, že prý byli fakt to docela nešťastný. No. A ty už jdeš rovnou, jako. No, to, už, už. No to je super. A to máme komplet. Hmm. Já jsem jako rád, že máme ten rekord. Víš, že někdo by třeba chtěl jako... To si myslím, že tady jen tak někdo nemá v Česku. Hmm. Takovýhle rekord. Jako třeba na koncertu Karla Gotta asi se to nestalo, nebo když, kdo ví. To byla Lady Karneval, teda. No. Kdybych teď tady před tebe položil misku plnou sýrů a popřál ti dobrou chuť, co by se stalo? Já bych se s tebou rozloučil. Ne, já to nenávidím, já to prostě nedám. A co ti, co, čem tě jako sýry provokují, co ti udělali? No, jako zaprvé mi jako skurvili mládí, teda docela jako velkým způsobem. Znáš to, to je jak s tím špenátem a análním sexem, že? Tak teď se nechytám. Ne, že jako když ti ho v dětství nutí, tak ho nemáš rád jako dospělej. Ten je jako starý tenhle ten for, ale ne. A já ho neznám teda, ani jsem to nezažil. No. Ne, nenutil ne, špenát. Špenát mi nenutil nikdo. Ne, protože jako já, fakt mi to nějak od malička prostě vadilo, zvedal jsem z toho kufru, jenom že jako učitelky ve škole to nikdy nebyli schopní jako chápat. Říkám, dejte mi suchý chleba a oni ne, my ti tady jako seškrábne máslo, sejra a to sníš, co by za to děti v Africe dali, že jo. Tohle to je prostě jo. Jako legendární věta, kterou jsem poslouchal. Říkám, hlavně stačí suchý chleba, skromný kluk. A nutili mě, abych to tam jako jistně, dokud jsem mi nezvedl kufr, dokud jsem se nepoblil. A jako tohle se opakovalo vždycky, protože říká, no, jsi rozmazlený. Budeš jako, ty nebudeš jíst maslo a sejry. Podívej se, jak v ostatním to chutná. Že? Říkám, dejte mi suchý chleba a sůl, já jsem dobrý. Ne, furt takový ta svině natřená tím máslem, nějakou tou ramou a posypaná takovým tím sejrem. Jsem tě, kam jsi chodil na školku? Do Zárubovky. Zárubovka, jo, takže kdyby někdo no. Chtěl to. A ale to bylo všude, jako to bylo školka, základka. Pak už jsem se dokázal vymezit, takže po školách v přírodě to skončilo. Ne? No a ty jsi říkal teda, učitelé, tomu se nemůžeme samozřejmě vyhnout, učitelé, že je banda teda pakáš, jak jsi to říkal teda? No, jsou to kreteni, jako víceméně. Ne, jsou, samozřejmě jsou světlý výjimky, ale... Tak samozřejmě. A pro ty, co by nevěděli, tak ty jsi vlastně učitel. Je to tak, no. To mě živí. A ty jsi mi říkal vlastně tady, nebo takhle bych se zeptal, když jsme se teď bavili před natáčením, jak to vypadá s budoucností naší mládeže? No jako z budoucnosti naší na mládeže to vypadá velice nadějně a my se nemusíme brát do práce jako vůbec. Ne. To je tam... Bude dost, jo? Bude dost, jako budeš mít lidi, který budeš moci jako velice snadno zmanipulovat, jo, jako to není problém. Ne, mě jich trošku líto, jo. Teď, když to zvážním trochu, tak ty děcka, který zažili tohle, ještě dobře, ty středoškoláci, dejme tomu, ale ty, co jsou teď v prváku na středních a ty... Děcka na základkách, ty si myslím, že teda jako to odserou ve velkém stylu, jenom protože vlastně naskakují do něčeho nového. Vůbec nevím, jak si mají pracovat. Jo. To mám i od kamarádů, co už děti mají, že třeba jako říká, hele, mě nastoupila dcera na střední, byla tam měsíc. Je na práškách, nemá kamarády, vůbec neví, co má dělat a je online. Že jo. Jo. A šije si kostýmy, protože se nadchla pro nějaký cosplay. Jo. Tak je to takový, že myslím si, že to bude generace, pokud s tím jako, jako nehybnou asociálů, neschopná řešit problémy a kdykoliv na tebe někdo natlačí něco, tak to řešit útěkem k práškům, k chlastu, k drogám, což jako je strašně smutný, protože prášky, drogy a chlast se vždycky brali jenom jako za účelem zábavy, že jo? Ne, přesně, za účelem. Na zdraví. Ne za účelem jako tlumení depky. Depku nemáme. Přesně. Ale ty jsi měl nějaké, nebo takhle, vzpomeneš si na nějaké svoje oblíbené žáky? Třeba ty máš teďka jako čepicu, že jo, ale... Šiltovku, ale... Jo, ale tak já měl samozřejmě hodně oblíbených, spíš to byly teda holky, jako, jo, protože já ty... Opatrně. Překvapivě, a ne, ale tak to bylo, jako, oni byli vždycky milí, že? Třeba přinesli mi dort, jako, když jsem měl narození a tohleto, ale samozřejmě byl klučina, když jsem jako učil na ekonomii, na stavbě na kadeřníkovi, který ke mně přišel a zkoušel jsem ho z ekonomie, a říkám, hele, křivka, nabídka, poptávka, jak se to tam protíná, řekně. Říká, víte, pane učitele, já toho o ekonomii moc nevím. Vy jste nám to říkal, já si to pamatuju, že jste nám to říkal, teda ne, co jste nám říkal. Já umím hezky tři a vlásky, ale vám bych toho moc neostříhal. A takhle, jako mi tam tu mojí štici projel.
Dostal čtyřku buzerant, jako to bylo, bylo strašný. Takže to fakt jako nešlo, jo. A pak jako člověk nemůže nic, jo. Nejhorší na tom je, že jedna jako vlastně moje první nadřízená ředitelka vždycky jako razila heslo, že třída je odraz třídního, že jo. Jo, takhle. Já měl opravdu vždycky takový ty, že když jsem nastoupil první den do školy, když jsem nastoupil, tak jdu, je to člověk jako nervózní, protože si jde stoupnout před tu třídu a měl jsem tam 18 holek. Byli to namíchaný kadeřnici a krejčoví, dostal jsem třetíčky. A cestou do té třídy říkám, hele, to dáš, v pohodě, už si jako před lidma někdy mluvil. A zastaví mě uklízečka, taková jako poločeštinou, protože byla Ukrajinka, říká, vy jste třídní třetíček. Říkám, no jsem. Tak jim věříte těm kravám, že takhle ne. Říkám, jak ne? Já použité vložky ze žaluzí vytahovat nebudu. To ne. To, ono to lepí a je tam krev. Takže já jsem začal, dobrý den, já jsem Jakub Studený, já jsem váš nový třídní učitel a hned tady máme takovou nepříjemnost. Kdybyste mohli jako vaše hygienické potřeby nelepit za žaluzie na dámských záchodech, tak paní, jak ona se jmenovala, už nevím, prostě paní z Ukrajiny by to hrozně jako ocenila a všichni ha, že jo, no, tak tím jsem se uvedl. Jako. Jsem si říkal, jak se dostane jako vložka za žaluzie, ale jako holky lepily, jo. Stáhnou, že jo. A ona to vytáhla a fakt tam bylo prostě z toho jako origami, no. Složený. Tak už jsme se ptali na školku, co to bylo za školu teda. Tohle to bylo střední odborné učiliště, jo. Nebudu jmenovat, který, ale bylo v Praze, ale zahrnoval, říkalo se tomu škola krásy a módy a umění, jo. Tak to bylo to umění. Kadeřnice, kosmetičky, umělecký rytci, sedláři, to byl obor sám pro sebe. To bylo... Sedláři? Výrobci, že děláš sedlo? Jo, výrobci kožidelného zboží. Tam to byl velký rock and roll, jo. To, tam byla skvělá mistrová, ty měli sídlo na Zbraslavi. A já jsem pak tam dělal i jako zástupce pro odborný výcvik, jo. To znamená, že jsem měl na starosti jak ty děcka, tak ty lidi, kteří jako učili ty mistroví. Tak mě zavolali, ať se přijedu podívat na Zbraslav. Tak jsem tam přijel a ta mistrová byla fakt jako skvělá ženská, říká: "Kubo, já přemýšlím, že skončím." A říkám: "Proč?" Já už ty debily nezvládnu. Já ti něco ukážu." A byl tam kluk, který můžeme mu říkat třeba Libor, já se nepamatuju přímo, říká: "Libore, pojď sem, ukáž panu učiteli, co si udělal." A měl, říká, viděl jsi někdy koně? Říkám, jo. Tak to nemá být ohlávka na koně, bylo to na čivavu, říká. "Libore, kde jsi viděl takovýhle koně?" "Na pouti, poníka, já jsem na něj měl a pak mě kopnul." On říká: "Do hlavy, ty debile!" Vidíš, a tohle já tady učím, která prostě milovala jako koně, takže tyhle byly dobrý, no, výrobci kožidelného zboží, ty byly super. Pak byl kluk, který si ušil jako pochvu na nůž a protože byl na ní tak hrozně hrdý, tak jako odmítal školní řád ve stylu, že říkám, on se jmenoval, třeba, myslím, že Marek, Marku, nesmíš nosit zbraně do školy, jo, viditelně jako. Já jsem z malého města a já do Prahy bez zbraně nepojedu a ušil jsem si na svůj nůž krásnou pochvu. Ale to byl Rambo nůž, jo, že on prostě tím vytáhl mačetu vždycky uprostřed a holky to znervozňovalo, že jo, protože Marek měl prostě jako mačetu, že. No. To celkem chápu, jako. A nebyl to Johnny mačeta, jako jo. Byl... To je dobrá škola, ty vole, máš tady ještě fotografka nějaké... to nosila jako střelný zbraně, to nosila jako... To tam jsem byl na supli jenom tehdy, říkám, to jsou náboje do plynovky. Ona měla koňskou masku ještě, jakoby. Jako přišla do třídy s koňskou maskou gumovou, a měla... gumovou koňskou maskou seděla. Položila devítku na to. Tak přesně, a přijdu, představ si, že přijdeš do třídy, jdeš na supl, říkáš, dobrý, nebudem dělat nic, a jdeš k fotografům do čtvrťáku. Vlezeš tam, všichni, že jo, většina z nich byla jako rozhulených, protože to už bylo popolední pauze, takže jako většina jako tam seděli a... Ne, ten rapér, vole. Říká, dobrý, to ignoruješ, ale je tam jedna holka, která prostě jako si čistí zbraň a má náboje na... Tak se zastavíš a říkáš: to jsou náboje do... No to je plynovka! Říkám, tak jo, můžeš si vyndat penál. Tak jako skovala plynovku, vyndala si jako pastelky, rozepla to, tam měla nůžasen, než? A pak po přestávka tato holka se bavila tím, že jako běhla po chodbách a řechtala jako kůň. Hele, jsi si jistý, že jsi učil na škole? Jo. Byla to škola, jo? To byla škola. Nebyl to ústav, jo? Tam jsem dělal zástupce ještě. To jako ten, zástupce, ty jo. Takže jsem tam nastoupil a ten první den, jakoby, když jsem šel, říkal: "Jakube, co tady děláte? Máte hospitaci na kosmetice? Jdete na pedikuru?" A říkám: "Prosím." Říkám: "Jak na pedikuru?" "No vy jdete hodnotit, jestli jako učí dobře pedikuru." A říkám: "Jak učí dobře pedikuru? Co je pedikura?" "No to je, jak se vám škrábou ty kuří oka s těch nohou, jako běžte tam a zhodnotej to."
Tak jsem tam přišel a ta holka říká, no, tak skalpele musíme proti směru hodinových ručiček, že jo, protože to kuří oko, když se nám zatrhne, tak tam dáme co? Kysličník tam dáme správně, nechceme infekci, nevrátí se nám do salonu. O tom něco vím, proto tady učím na té škole. Do té doby jsem ten salon měla, že jo. No, takže jsem jí napsal, že hospitace je jako super perfektní a... Takže od té doby se nalej si ty ženský, vzpomínky bolí. Ženský jako z ekonomického, ty jsi tam chodili bavit, ty ze mě měli takovou prdel, když jsem dělal inventuru přelivů a barev jako na hlavy. To bylo strašný. To inventuru přelivů a barev. No, kolik máme na líru? Ale to je úplně... Já myslím, že tady tím to jako krásně, pojďme dál, krásně zavřel. Dáme další chod a půjdeme teda od školy dál. Vím, že tě to uvedlo trošku do depresí. Tak. Ne, naopak to jsou... Zlatý časy. To je super. To už vypadá zajímavý. To je super. Ale já bych ještě šel k tomu, ty vlastně jsi rok pracoval v Kanadě, jo? Mhm. A ty jsi tam pracoval s nějakou bandou taky zajímavých jako lidí teda, nebo aspoň co si říkal? No, já jsem tam měl jako obrovský jako spolupracovníky, to bylo neskutečné. Já jsem první začal dělat pro... Já jsem dodělal vysokou školu tady, a protože všichni moji spolužáci, já mám vysokou školu ekonomickou v Praze a můj obor je zdanění v České republice. A protože jsem... Takže ministr financí? No, tak zhruba od... On semestr začíná v říjnu a já jsem tak od 22. října věděl v prvním ročníku, že tohle dělat nikdy nebudu, že to je strašný. Tak jsem dodělal školu a řekl jsem, hele, já potřebuji vypadnout, protože všechny jako ty moje spolužáky stáhla ta silná štěrka, jako to KPMG, Deloitte a tohleto. Úplně jako zničilo jim to život. Tak jsem odjel do Kanady, jako víš, takový to v pěti 25, říkám, jo, hele, já jdu do světa, možná se nevrátím, odhodlanej. Jsem začal dělat pro kluka, což byl teda super, jako nebo chlapa z Brna, který tam utek v 84. A on byl instalatér, takže on mi nechával dělat takový ty práce, jako hele, dneska jedeme měnit hajzl do Vancouveru, ale ten dům stál 2 miliony dolarů a mají tam všude koberce drahý. Takže vyneseš ten hajzl s tím modrým a nesmíš to polejt, jinak jako průser. Což bylo dobrý. Ale pak... Jenom promiň, ty znesl ten hajzl s obsahem, jako jo? No, jako toho modrýho, tý dezinfekce. Jo, nebyl tam O2 Arena koncert. Protože Číňani mají nějaký jakoby zvyk, že když si koupí nový barák, že vymění kohoutky a hajzly. Že prostě nesnesou mísu, na kterou jako někdo předtím jako seděl. Nebo na který někdo předtím seděl. A já jsem ty mísy tahal, že jo, takhle po schodech. Jo. Dům jak sám doma. A tohle to bylo jako v pohodě a tahle práce trvala, já nevím, 8 měsíců, jenomže pak samozřejmě došli jako tomu pánovi peníze a on mi říká, hele, mám pro tebe blbou zprávu, já jsem se vrátil z nějaký dovolený z Havaje, protože ono to stálo tehdy jak bibione. A on mě vyzve na letiště a říká, jak bylo, hezký, viď, pěkně, měli jste se, no. A říká, a co prachy? Říkám, no tak tu jsem dal za dovolenou. Říká, tak to mám pro tebe dvě zprávy, blbou a blbou, peníze teď mít nebudeš a mě taky došly, takže seš bez práce. A říkám, fajn. Takže jsem pak začal dělat pro nějakého Srba, kterýmu jsem tvrdil, že mi nevadí vejšky. To jsem lhal. Takže ten mi dal jako žebřík na čtyřpatrový barák, řekl, ať to umeju takovou tou vapkou. Mm-hmm. Což jsem, a ten taky jako pak nějak jako se vracel domů a pak jsem začal dělat s klukama, který měli dvě záliby a to byl skate a kokain. Jo. A to v jakém pořadí to tak jako šlo? To byl mix, jo. To znamená, že sjet se zaskejtovat a jít přes týden malovat, že? A ty mi říkali, že jsem Francouz, nevím proč. Typický Francouz. A vždycky, když mě pozvali na návštěvu, tak mi držel takhle hlavu a říká, musíš ochutnat kanadský kokain, ten je nejlepší na světě, vole. A ten ještě měl jako jednu hobby a to je, že řezal panenkám hlavy a jako by snažil se dekorovat jako v Mlčení jehňátek. No a dělali ještě něco, nebo jako to bylo maximální? Já jsem chodil před nima a jako lepil jsem okna a oni za mnou chodili jako malovali, že jo. Jo, to tam byl jako třeba velký průšvih, když jsme šli malovat indiánský kostel. Říká, hele, Francouzi, vole, ty seš velký, namaluj kříž na střeše. Já říkám, já nechci na střechu malovat kříž. Dělej, vole, já jsem strašně nastřelený, vole, mě se klepe jako štětka, že jo. To. Prostě spolíhali na to, že já nejsem nastřelený a samozřejmě cesta z práce byla, že se koupilo 24 piv a než se dojelo domů, tak se museli vypít. Jak dlouho jste jeli? Třeba 3/4 hodiny a on říká, bílý nestavěj, rozumíš? Bílý nestavěj, podej mi trávu. Takže jsme dojížděli vždycky, že jo? Děláš učitele, jo? Jo, jo, jo. Já jsem si to chtěl jenom ujasnit. Ale, hele, kdyby vlastně od té Kanady teda bych šel k rapu trošku, aspoň na chvilku. No. Mě tam zajímá taková věc.
mně přijde, že v rapu obecně, jako, že se tak jako, nebo mezi, že se to řeší všechno tak chlapsky. Jo? No rozhodně. Na rovinu minimálně, aspoň jak znám Marpa a tebe, tak prostě tak u vás to platí. Jaký máš třeba názor na ostatní jako okruhy hudební? Pop, rock, jestli tam jako no to funguje stejně, nebo... Ne, to je hrozná banda kund, že jo? To tam prostě vůbec s tím nemůžeš nic dělat, protože oni jsou všichni hrozní umělci, většinou jako hrozně zneuznalí. A vím, že je hrozně točí, že když takový jako umělci, jako jsem právě já a Marpo, a to je Marpo, můj aspoň ještě bubnovat, že jo? Jak mají třeba úspěch, tak je to jako úplně jako točí. A samozřejmě tam funguje takový to, že to podávání ruk a... Ježíši Kriste, to kdybych já se do tohohle tady zabřet, tak tady můžeme jako nenávidět všechny. Pojď do mě, můžeš jmenovat, to nemusíš, máš, jak chceš. Jo, tak to máš takový ty zmrdy jako Kapitán Demo, že, který si postaví kariéru na tom, že parodujou žánr, pak jsou hrozně tvrdí, dělají si prdel a pak volají Otově. Ahoj Oto, hele, děti dobrý, jo, hele, nechci mít problémy, jo, prostě, protože jsou posraný, že jo, jako jo, a já tohle mě to tak strašně vadí. Ale to jsou ty popíci všichni, jo, jakože pak Tomáš Klus se tady bije do prsou, to je nejlepší, jako někde jsem čet, že Tomáš Klus má největší sen si koupit nějaký takový ten multivan, ze kterým by mohl... Já jsem čekal, co řekne, že má Tomáš Klus největší jo, jako, sen. Jo. No. Největší sen má. Jo, já jsem na té základce teďka, že jako tím humorem, to bych pokračil. Úplně v pohodě. Jo, takový ten multivan, který stojí 1 100 000 200 000, jako už docela pěkný. A Tomáš Klus jako svýho času bral takový peníze, že si to mohl dovolit za 14 dní, ale prostě, protože jako ten model Kalousek, že jo, hele, já jezdím oktávkou, já jsem vám blíž. Nevím, no, přijde mi to takový jako směšný a hlavně ty lidi absolutně nezvládají jako konflikt. Já párkrát jsem si chytil pár lidí pod krkem, byl to manažer Mišíka, byl to náš bývalý manažer. Vlastně on vůbec, ten náš management, kdykoliv, co kdokoliv dělal Trouble Gang, management Trouble Gangu, tak měl problém se mnou, protože to byly, až na Tomáše snášela jako strašný zmrdi a většinou ještě mimo pražský. Tak víceméně, když jako člověk jak konfrontuje z očí do očí, tak oni se úplně poserou, jako, a to se na mě podívej, tyvo, to, jako, to já jsem hrozný hovar. Jsi nebezpečný. Jsem Chorvat, jako šílený. Rumun vole. No přesně. To je jako Jugoš z Prahy 4, že, jo? Že prostě si nemyslím, že by to bylo tak jako nebezpečný, ale ve chvíli, kdy prostě člověk si jako dupne, tak opravdu stačí tohleto, konec konců to máš to, jak ty a Mike je pán, že? He, tak já budu trénovat, jako. Ne, jsou to debilové, jako vůbec. Neříkám, že všichni, ale třeba 99% z nich, jo, jako, jsou tu výjimky. Jako. Já vím, že vy jste mi říkali, tak když už to nakous, tak to propálíme, že Marpo, jak jste říkal s tím Kapitánem Demem, že tam udělali nějaký hej. No jasně, a pak volá, no přesně do auta, že jo. Jo, ty jsi to viděl. Je, no, jo. Jo, ty jsi to čet, aha. Jo, když o tobě někdo bude šířit, že jsi násek na sociálních sítích, tak samozřejmě pár lidí to střebá, jo. A jako tam je vtipný, že to jsou už pak věci, které lidi nevidějí, jo. To, že se ozve promotérka otvíráku, řekne: "Já je nechci, oni jsou agresivní." My nejsme agresivní, my prostě máme rádi jako večírek, jo. Ale když někdo sere, tak mu dám po hubě, Ježíši Kriste, jako o co jde, jo. Přesně tak jako. Já taky celkem bojuju tady s tou, nebo sere mě taková ta vyměklost, víš, jako že prostě chlapi jako tak nějak vyměkli všichni. To jo, říká ten, kdo nevypil Štěpanáka, ale sorry, promiň. Ne, ale já ti rozumím, tohle to máš pravdu, protože samozřejmě, já vím, že to, teď se budeme trošku opakovat, tohle bylo i v tom díle s Marpem, ale tak. Ta doba jako přeje těm srabům, jo? To znamená, všechno si natočím, všechno zdokumentuju a půjdu tě naprášit. A navíc teď je, já jsem četl geniální komentáře pod nějakým naším videoklipem, potetovaný agresivní blbci mi budou radit, jak mám někoho mlátit, jo. A napíše ti to prostě dvakrát přeložený papír, jo? Jako který... Chodící mindrák, jako do kterého, když jako zafouká vítr, tak ho to odnese. Já neříkám, že jako je v pohodě mlátit ženský. OK, teď čekám, jak to bude pokračovat. Jakože, já jsem viděl nový klip od Řezníka, že? Ne, to jako není v pohodě mlátit ženský, není v pohodě jakoby fyzickým násilím řešit jako cokoliv, ale není v pohodě jako sedět tady v rohu a nechat prostě blbečky ačkoliv kolem tobě. Ha! Si teplouš! Ha! Ty jo, seš, tvoje holka je svině! A ty pak řekneš, cože? No počkej, ne, tak se, jsou slova, počkej, slova, vole, ne, telefon, slova, vole, vole, slova, vole. To není prostě v pohodě. Jako. Nebo při nejhorším ještě můžou říct, to je prank, vole. No jasně, no. Tak já pak mám taky prank, no. Já ti jednu prank, no. Já ti jednu prank, no. Zmrdá. Ale jíme to komplet, jo? Dáme oba, takže to, nesmí někdy.
klíčky jsou tam super. Paráko a zejsko. Jo, tenhle makal. Já myslím taky, že to byl ten první. Už to se mi líbí, že to tady jako u slušných lidí, daj ti najíst. Zeptaj se tě, věď. Jako. Že jo, prostě přijdeš si pokecat prostě a můžeš říkat úplně, co chceš. No právě. Máš... Pardon, pardon, jsem tak nám přivezli... Počkej, bílý maso? Jak nám přivezli maso? To je prostě, když točíš v hospodě. Teď to možná bude taky maso, mě by totiž zajímalo, co tě sere. To je moje klasická rubrika, tu už znáš. Tu znám, no. Hele, mě toho sere jako dost, ale... Tak pojď do mě. Víš, co mě třeba sere, kdybych si udělal talk show. A no, to nedělej. Snažil se to dělat jinak trošku než ostatní. A vlastně je to, talk show je vlastně práce, že jo? Protože ty lidi na to koukají. A kdyby mě třeba někdo udal, že dělám talk show, víš? Kdyby tak tě seralo? To mě sere. A... Ty by se ještě bych to zvládl, že jako třeba tomu člověku bych dal šanci, jakože přijít omluvit. A ne, ono bys to schovalo za tohle, víš, jako, tak tohle to mě sere. Ne, hele, sere mě to přizdi strážství, jako jo, vadí mi ta současná situace i jako tady v té politice, kam nechci úplně zabředávat, ale je to prostě fakt, že tady furt ti někdo diktuje, co máš dělat, přitom sami to nedodržujou, tohle to, a vadí mi tyhle ty bezpohlavní jako kreténi, který jako... neumějí si stát za svojí věcí, jako to je to mě sere, jako prakticky debilní lidi mě serou, to je prostě bottom line, jako to všeho. Víš, ale já si taky kolikrát říkám, že ono, tak když to chlapáctví, nebo jak jsme se o tom bavili, stát si za svým slovem říct tomu druhému do očí, ty jsi čurák, prostě jde za zády, ale jak to mají, nebo ti mladší, jak to mají dělat, když nahoře máš premiéra, který to celé vede, ale jediné, co říká, ten to udělá blbě, jasně. já nic, já muzikant, já jsem poslal ženu do Dubaje a... Přesně tak, ale ona se bála o život, ale ona o tom nevěděla, že se bojí o ten život, jako jo, no. Ne, jako říkám, tehle, já to chcel... Pardon? Už začíná najíždět, co? Já jsem to včera psal na Instagram, že to, že mi vzali peníze za to, že nemůžu vydělávat muzikou, OK, peníze a strach jsem nikdy neměl. To, že mi znechutili učení, protože jsem jenom online a udělejte si stranu 32. A pak mi pošlete výsledky. OK. A to, že mi zakazují žít, je to moje volba. Jestli vylezu z baráku ten den a nechci, ale může mě srazit auto nebo tohleto. Ale aby mi řekli, hele, sej tady doma na prdeli. Jako já tohletou sračkou jsem si prošel. Povedlo se mi úspěšně nakazit i moje okolí, včetně jako mámy a tak dále. A třeba máma měla fakt horší průběh než já. Ale jako dobrý, prošli jsme tím a co jako, víš co, tohle je ono, jo? Jako kdybych měl na to zhebnout, tak na to zhebnu. Kdyby na to měla umřít moje máma, tak na to umře. Ale jako přece, když mi řeknou, ty teď neuvidíš, kdo mi vrátí rok života? Kdo mi vrátí den života? Jako tohle je věc, která mě strašně sere. Kdo mi vrátí ten čas za tohleto? A já nemám nic proti opatřením, ale vzhledem k tomu, že ty opatření strašně dobře fungují, což jako je dokázaný. Ano, tak bez tím covid, takže... Přesně tak, my jsme číslo jedna. Ano, jsme. Kamarádi z New Yorku říkají, hele, my rozvolňujeme, my pouštíme do restaurací, ale my jsme číslo jedna. Tak mě to sere, protože lidi, kteří mají restaurace, bary, lidi, kteří vlastně dělají cokoliv jiného než ve státní správě, kdy ti to jako chodí, tak jsou zařízlí takovým způsobem. A mě ještě jako vadí na tom, že jak si člověk zvyká. Jo, to znamená, loni bylo normální do března, že jsme si došli do restaurace, že jsme šli na koncert, že člověk žil. Dneska je normální, že si člověk pustí televizi, uvaří si a dneska máme výročí, mámo, objednáme si dobrou pizzu, ne? Tady. A je to prostě v prdeli tohleto, jo? Že co chceš dělat? A když teď ti řekne stát nemá prachy, jo? To znamená, nebude covid nájemný, nebude antivirus, nebude covid gastro, protože prostě ty prachy dojdou. Teď je to strašný. Mně tam třeba přijde jako strašná prasárna, třeba co teď bylo snad ve 168 hodinách, že to jsou tady nějaké vyplácení té podpory, no? Že prostě, a když už dáme stranou prostě hospodské, prostě všechny tady tyhle, tak na to čekají ti záchranáři, no, prostě, a soudruzi si vyplatí, vole, státní prostě úředníci si vyplatí prostě odměny
ještě nějaké statisícové a prostě ti záchranáři, kteří každý den tam prostě tak nedostanou, nebo jako s brutálním zpožděním. No, ale to mně už fakt přijde, že jako to je jako čas na defenestraci, nebo já už nevím, jako jestli se nazvá prdel, nebo co já, tak. Ne, jo, jakože opravdu komu dopnou ty saze první, protože pak bude brusar, jo. Ty lidi to tak strašně mrdá, že to nejde ustát, jako ten tlak. Já to mám jak sinusoidu, jo, a říkám, Nesmí se z toho posrat. Dobrý jsme zdraví, nesmí se z toho posrat. Zmrdí skurvený zabijuje. Já chci jít tyhle do tajské restaurace, tohleto. Nesmí se z toho posrat. A tak ta holka, s kterou si dneska večer byl, byla docela hezká. Dobrý, nesmí se z toho posrat. Ne, vole, jsou to zmrdí. Prostě, co to je? Nemůžeš vyjet jako za hranice Prahy, ale můžeš někam letět, je to úplně debilní. A tenhle ten 3-týdenní lockdown, tak nevyřeší nic. Jo, kdyby to fakt mělo smysl, že si řekneme za 3 týdny, seďte doma na prdeli, budeme dobrý, všechno se pustí, OK, ale já prostě chci jenom ten obyčejný život. Já jako chci jet na wellness, chci, abych prostě byl ve výřivce, tak mi to bublalo tam jako v těch intimních partiích. Jako. Chci odletět, kam chci, a chci si zajít do restaurace na dobrý jídlo a chci hrát jako koncerty. Ale protože... já jenom... tu výřivku si můžeš udělat doma, dej si balení fazolí, sedni si do vany a máš to takovou výřivku pro chudé. Hodíš takový ale... ten lož. Ale jo, přesně, já si myslím, hele, že většinu lidí na těch opatřeních sere to, že to nemá žádnou logiku prostě. Nemá. Že to střílí takhle, prostě tam zavřem, otevřem květinářství, zavřem zbraně, nebo opačně to je teda, a prostě jako no. Co z toho. No když jsme, já bych se totiž ještě k tomu vrátil, k tomu školství. Vracej se kam chceš, já jsem docela jako spálený a docela cítíme. Trošku mi to sfialovilo, dej si brzdu, ale ono to možná navazuje na to sere, ale mě by, co tě sere, mě by zajímal tvůj názor jakoby na současnou situaci ve školství obecně, jakožto učitel. A první rovina mě zajímá, teďka jak rok nebyly děcka ve škole. Jaký máš na to jako postoj, názor? Co to s nima jako může udělat? Nebo... Je to průšvih. No. Tyba, no, ono to jako najíždí pěkně. Ne, je to velký problém v tom, že v tomhletom mladém věku člověk vypadne z nějaký rutiny. A v tomhle mladém věku jediné, co člověk potřebuje, je rutina. Ten stereotyp, ten návyk. Jo? To znamená vstát, odmakat, vrátit se. Bude to mít hrozný dopad, co se týče pracovní jako morálky a přesně těchto těch věcí. Tohle je první jako obrovský průser. Druhý je, že samozdělávání mě bylo 17. A já jsem se na počítači neučil. Tehdy začínalo Free Video. Co to je? To je nějaký vzdělávací kanál? Nebo? Přesně tak, to je zadarmo video. Jo, prostě, to se učítá anatomie, že jo? Můžeš se koukat na videa zadarmo. Přírodák. Jo. Já jsem zažil ještě dobu, kdy byly 10 vteřinový, jo? To znamená, že člověk musel jako použít i fantazii. A promiň, pamatuješ si ještě, jak se načítali takové ty fotky jako Jo, to si pamatuju, přesně. To bylo vzrušo, panečku. Dej tomu 4 hodiny, bude koza, viď? To trénovalo tu výdrž chlapskou, víš, tak. Taky, jako musíš to... Jo, takže člověk měl jednu vypálený CDčko, že jo? Ale tohle si pamatuju, ale teď opravdu jako v 17 nejsi schopný si říct, hele dobrý, tohle potřebuju. Budu se to učit. Ne. To jako nefunguje. Blbý je, že ty lidi jsou absolutně závislí, nebo ty děcka jsou závislí na online světě. Sociální sítě tomu absolutně nepomáhají, to, co si budeme povídat. Navazování jako vztahu, že třeba jako si potkal holku a oslovil jí, tak to neexistuje, že jo? Protože první jako pošleš něco na Instagramu. Nebo přesně. Tak tohle je jako obrovský trouble. Jo? A názor na současné školství trošku se lepší. Teď to bude znít blbě, jo, ale pozice učitelů je podle mě furt podhodnocena. To naprostý souhlas. Na druhou stranu, učitelé dělají z dost velké části ještě fakt jako starý lidi, starý struktury a lidi, kteří v životě nemakali. Mně se stalo, když jsem přišel na učňák, že tam byla ženská, ale já dělám do 2. Já mám prázdniny, já to dělat nebudu, říkám. Jako, počkej, jako, to je práce, jako, jo, to neexistuje tohleto. Jako, normálně v soukromé firmě něco tomu obětovat. To znamená, starý struktury problém, hrozně jako nedostatek, protože ty prachy nejsou, tak protože teď učím angličtinu, tak vím, že angličtináři se strašně blbě schání. Kdo umí anglicky, nejde dělat do školy. Jo, protože se nějakým způsobem jako uživí sám. A ty mladí lidi, který by potřebovali vníst jako ten trošku fresh vítr do toho školství, tam nejsou. A na druhou stranu je tam archaická, fakt jako archaická struktura,
která opravdu furt hodnotí podle toho, jak jsi se zapsal do třídní knihy. Když ti přijde Česká školní inspekce, tak máte třídnice, máte čísla hodiny. To není jako o tom a tom. Jo. Máte tady splněný ŠVP v rámci RVP, školský vzdělávací programy v rámci rámcových vzdělávacích programů a tak dále. To je podle mě hrozně špatně. Místo toho, aby... Ty var, ono se to vrací. Místo toho, aby člověk jako přišel a říkal, co jste něm dětskám dali, co jste naučili. Uměj se orientovat v současném světě v rámci sociálních sítí, má nějakou finanční gramotnost, aby jako nebrali úvěry jak blbý, jako že home credit není úplně v pohodě. Uměj se přihlásit vůbec jako k podnikání. Uměj si najít nějaký smysl života v tomhle tom. Tohle je pro mě věc, která strašně chybí. To je přesně, to je můj postoj, co já bych zavedl dva předměty jako od základky, od první třídy. A to je rétorika. Jasně. Protože celý život s někým mluvíš. Mluvíš v zaměstnání, když jdeš na pohovor, o peníze, když si chceš říct, musíš si to umět. To znamená umět se jako vyjádřit. A pak nějak jako sebepoznání, nebo jak to říct, prostě jako... Objevit své tělo. Přesně tak. Já jsem myslel nejen tělo, ale... I duši, jasně. I duši, ano. Ale prostě umět pracovat sám se sebou, zjistit, jako co chceš v tom životě dělat. Protože já si myslím, že jak se furt hledá štěstí a tady ty, tak štěstí je to, když najdeš v životě podle mě, co tě baví, děláš to a umíš si říct o to za peníze, nebo když někdo sere, tak mu to řekneš a decit. A jako, štěstí je stav mysli, jako jo. Jako mě štěstí přivede to, že vidím hezkou holku nahou, anebo že s ním jako dobrou polívku. Jako, jo. Přesně, jako ale tom... a když ji vidíš třeba oblečenou, tak jsi smutný, nebo? Jako trošku tam jako zatlačím slzu. Jo. Že jo. Je to... Že ale takhle, se někdo... jsou případy, kdy naopak to oblečení je pozitivní. Jasně, je pravda, že horší je ta situace, když se slíkne a ty zatlačíš. Zatlačíš slzu potom. Jsem zažil, no, že prostě přišla ke mně holka a říká, já mám velký prsa a chtěla bych se nechat zmenšit. Říkám, počkej, to je proti přírodě. Proč se chceš se dát do matky přírody? Jsem dal pod prsenku, udělal to. Říkám, chápu. Jo, tak to je dobrý. Já jsem myslel, že to udělal takové... No, jasně, to je jako... Jak koberec. Jo, takže tam jako samozřejmě... O čem jsme to mluvili, než prošel? O školství. Jo, jo. O školství. Jo, takže nějakým způsobem štěstí je opravdu stav mysli, jako podle mě, jo? Že člověk jako může být happy, když to má srovnaný, ale... No, ale já bych tam souhlasil naprosto s tím, že jako učitelé jsou brutálně podhodnoceni, vzhledem k tomu, že jako oni jako nejvíc ovlivňují ten vývoj té společnosti, to nejsou politici, to není prostě, to jsou ano, učitelé, že? My máme volno, my máme ty prázdniny, v pohodě. Ale je fakt, že ten den v té škole, když s tím člověk maká, tak mě to jako baví, já se od toho dokážu odprostit, ale je to opravdu docela záhul, jo. A některý ty děcka, zažil jsem opravdu příběhy, jo, že ke mně mě volala maminka, říká, ale já bych vám chtěla poslat dceru do školy. Já nemám 40 korun na autobus, abych ji tam poslala, takže prostě to pro mě nemá smysl. Tak to pak jako bolí, jo. To je věc, která je úplně mimo tvé chápání, že člověk říká, no tak tohle, jako fakt i tyhle lidi tady jsou. A myslím si, že kdyby lidi byli, jako dobrý lidi byli ve školství, tak opravdu můžou tvarovat to, co nám tady jednou bude vládnout, to, co jednou bude dělat nějaký biznis, to, co jednou může udělat ten pokrok, ale když to bude opravdu takový to, devítka je povinná, střední OK, protože to společnost vyžaduje a pak na to seru a skončím v kanclu a bude v země stejně kyselá kráva jako z těch generací předtím, tak se vlastně nic nezměnilo, že jo. Jsme trefili, takže tu druhou ani nemusíme. A já si dám. Je dobrá, ale tohle maká, no. Mně se líbilo, jak někdo psal. Teď ty lidi to nemůže ani pálit, jak to všichni ustojí. Jo, jakože to... No, že to je jako hraný, víš? Jo, jo. Tak to zahraj. Jestli to zahraješ dobře, dostaneš nějakou cenu. Ti uděláme týdu tady, to jo, nebo nic. Jako já říkám, ale tohle je ve skutečnosti normální ta paprika, co koupíš jo. v Lidlu. A... Tu jsem zažil, no. No. Zase jednou stalo, to dělali kdysi v jedné restauraci tajský, že měli health menu. Musel se podepsat reverse, jakože jako to již na vlastní nebezpečí. A já jsem si dal polívku, chtěl jsem jim bez hub, oni mi to dali s hubama, tak jsem to reklamoval. Potom mi jako, ještě jako napálili, jel jsem metru a kdyby se mi vlnili tyče potom. Že opravdu ty papriky umí jako kousnout a to na tohle už jede. To oni umí.
hezky to hraješ, hezky, hezky. To bude český lev. Ale vyžerou první, vole. Ano, vyžerou první, vole. Já to nezapomeň. Nechystáš se s Carlosem do klece nebo tak? Ne? He, ale kámoš mi říkal, že jestli se někdy nalajem, že pojedeme na prohlídku Vemo Lallen. Za 10 litrů tě proveze. Ukážu ti Lalu a můžeš si pohrát s tigrem. Nevím, co to znamená, jestli je to slang pro něco, tak si chci hrát s tigrem. A představ si, že ti otevře Lala. Já myslím, že to není asi spojené, ale uvidíme. Nicméně, mě by zajímalo, co je podle tebe nejotravnější hudební nástroj? Kytara. Elektrická, vole, to je strašný. Nebo bicí, to jsou kreténi, bubeníci všichni. Zdravíme Marpa. No k tomu Marpovi vlastně, my jsme to. Pojď mu něco naložit teda. Řekni cokoliv, tam můžeme, řekni téma, já se trefím. Hele, tak Marpo, když se nasere, jak to vypadá? umí, jako viděl jsi někdy kung fu filmy ze 70. z Číny? Takže, ne, spíš jako umí lítat tím vzduchem. Zažil jsem ho, máme kapelní dodávku. Náš fotograf Tony a náš DJ Party Boy byl nějaký drzý. A on seděl vedle řidiče, oni úplně vzadu. On tam byl během 3 vteřin, protože proletěl vzduchem. Je zabil! Umí lítat, když se nasede, umí lítat. Dál. Díky. Marpo co? Marpo, když se třeba nevyspí, jak to vypadá? Jsem unavenej. Musel jsem stávat s dětma, dalších 5 dní můžu spát do 12, ale dneska jsem fakt unavený. Říkám, všichni stáváme v 6. No ale já jsem dneska stával v 6. Marpo, když se nevyspí, tak je to mnohem horší, než když se nevyspíš ty, protože on trpí víc než ty. Dál? Já nevím, přemýšlím, co bych tak ještě... Co tak ještě? Marpo a ti paparazzi. Marpo... Marpa od jisté doby nesledují paparaci. Ne, od které? Od té doby, kdy ho sledovali paparaci, on vystupuje a... Co je ty mrtko? Od té doby nesledují paparaci. On ťuká... pak a... Ťuká nohou nebo jako normálně? Rukou. A protože má jako velmi dobrý retorický schopnosti, tak vysvětluje, že by bylo vhodný, aby jeho a jeho přítelkyni, popřípadně jeho a jeho děti nesledovali paparaci. Aha. Takže od té doby nesledují paparaci. To chápu, to bych vysvětloval velice podobně. Jako jo, on přijde, samozřejmě pozdraví, že jo, dobrý den. Dobrý den. Zmrdel. A ještě teda, dobře, když třeba se o něčem bavíte a ty máš jiný názor než on, akceptuje jako tvůj pohled? Jakoby akceptuje, ale má to hrozný zpoždění, jo, jakoby. Takže, když jste se bavili, třeba jste měl rozpor o tom koncertu z O2 Areny, tak včera ti řekl, že jako směl... Tak. Ono to má někdy dojezt jako v rámci let, jako jo. Že měl jsi pravdu, ale v tu dobu jako, no tak je, hele, já jsem to vymyslel, vole. Ne, umí, takhle, počkej, abych mu nekřivdil, s přibývajícím věkem umí přijímat kritiku a ta... perioda od toho, kdy mu kritiku řekneš a kdy on jako se nad tím třeba zamyslí, se zkracuje. Dřív to bylo za měsíc, za 2 měsíce. Dneska je to, že jako to už přijde dřív. Jo, jako. Ale jo, jako umí. Samozřejmě my se umíme zhádat teda úplně do krve. To jsme měli x jako výstupů, my dva zrovna, po telefonu, kdy jsme na sebe řvali třeba jako 50 minut. Já mu říkám, jsi debil, vole, je to blbost. Já vím, co dělám a jako vždycky mu to vycházelo teda. Musím říct, že jako mě to sere, že... Ale jako... že jo, on to, no, prostě, jakoby... ono to pak tak je. Ono se to jako vždycky povedlo, jako hele, já tomu rozumím a říkám... Hele, jak to třeba neseš? Ty se tam s ním pohádáš do krve, ty vole, a ono mu to vyjde. No tak mě to stálo třeba 4,5, on si mě vychutnal. My jsme měli sázku a to bylo, že se nevyprodá Forum Karlín před tou arenou. On říká, když se vyprodá... tak o večeři. A seděli jsme se tak dobře, já jsem říkal, tak ty mi zaplatíš, co s ním v KFC? A on, a ty mě vemeš do Aromy, což je prostě nějaká byla restaurace na Vinohradech, takže jsme tam přišli, první tě usadí šišník a říká, dneska vám můžu nabídnout rybu svatého Petra v solné krusti. A říká, a jsem v tuhle chvíli jako ví, že je pruser, že jo, že ti přinesou meníčko a ještě já jsem ho dostal jak pro tu buchtu bez těch cen, že jo. Říkám, dej si, co chceš. On říká, já bych si dal hráškový krém s mušlema svatýho Jakuba, říkám. Tyhle, já ti dám mušli svatýho Jakuba, ty vole, až se... No. Pak jsme měli nějaký steak, stalo mě to 4,5 a on se ho fakt vychutnal, víš, jako. Říká, nevyprodali jsme, viď, ježiš, a to je dobrý maso, viď.
Takže já už se s ním od určitý doby jako nesázím a nehádám, protože jako mě to vždycky stojí jako docela dost peněz. A on, ještě ty peníze jsou vedlejší, ale ten ksicht toho jako vítěze, který on si umí užít. Protože on opravdu to jako vychutnával to sousta a říká, hele, nechceš mušli svatýho Jakuba. A svatý Jakub tam počítal, tyjo, kolik to bude stát víc. No hele, a než mi bude volat a začne na mě křičet, zase já tam. No, má i nějaké pozitivní vlastnosti. Třeba ne, počkej, Ota je obrovský srdcař. Jako by, jak říkám, já, pro mě je Ota starší brácha. Střelený starší brácha, to vůbec nic, jako ne, nic proti tomu, ale ten člověk je hrozně hodnej v tom, že on opravdu má ten svůj okruh těch známých strašně úzký. Jo, on, jako on si nepustí k tělu. On jako víceméně to je člověk, který moc nemusí lidi a lidem jako z podstaty věci nevěří. A když už si je pak jako pustí k sobě, tak opravdu umí za ně rejchat. Jo, to je prostě fakt. A já jsem stejně tak jako on velice obranářský v tom, že když někdo bude mít, já můžu na něj mít keci, já tady můžu říct, že je to blbec, jako budem se jako schválně za sebe dělat prdel, ale jakmile by to začal říkat někdo jiný, tak já jako nastoupím a vadí mi to, jo? Protože prostě mimo kapelu se to nikdo nesmí dovolit. Já toho člověka mám rád, udělal pro mě dost, zažili jsme spolu, no je to příští rok 10 let, co vzniknul Trouble Gang. Jo? To, opravdu jsme spolu zažili jako šílenou eskapádu skrz všechny ty roky a to je věc, která nejde nikdy vymazat. Jako jo? Takže on je velký srdcař, podle mě dobrý táta a když má ten drive, tak je takový jako nezastavitelný ve všem. Pro co se natchne, tak on to bude dělat prostě naplno. Jo, to je, takže jak jsi to řekl, že ty můžeš, proto já jsem chytře mlčel a nechal to na tobě. O to je jako hodnej člověk, ale zároveň je to člověk, který ho prostě jako nechceš nasrat. Tak jak je hodnej, tak umí být i strašně zlej, což jako je charakteristický. To je pořád, to jako, ale já myslím, že normálně chlap by se měl umět bránit to svoje, tak, to tak, svoje tak, prostě tak. Teritorium. Tak jo, hele, příjemnou smrt. Nic neštěli, viď. Kurva. Skočil do blbý děvury. Kamaráde, tohle bude bruser. A to trošku nasál, vole. To je zásadní chyba. To se mi taky párkrát stalo a... Já vím. Teď to poznáš. Mhm. Cítím se, jako kdyby na mě najel katalog buzíku. Ptej se. Jsem otevřená kýhamu. Okej. Okay. Hele, mě by zajímalo, jakou část těla bys si nechal odstranit nejradši? Ale žádnou, já mám krásný tělo. Dobře, a jakou část bys jste nechal přišít? Bude blbý, ale já mám hrozně rád prsa. Já bych si možná nechal udělat jednu kozu, jenom abych si mohl hladit. Jenom jednu, tak jako na uklidnění. To byla moje první holka, za kterou jsem přišel o paní s tím. Měla fakt hezkou levou kozu. Pravou ne. Ne, je to, když se slíkneš, tak jedna kouká na tebe, druhá jako blbě smutně čumí do podpaží, jak když Karel Vémola, vole, kouká na něho. Chtěl jsem ještě slzičku, jo? Dej mi ještě slzičku. Hele, kdyby pak se nechal udělat plastiku, prej teda. Jo, Vémola nebo ta? Ne, my už jsme se rozešli, já vždycky jako prokaučuju tohleto. To pak dej vědět, až se s Karlosem někde potkáte. On po mně bude šelhat. Hele, kdyby ses stal premiérem České republiky, co bys udělal? Jako? Mejdan, vole. Jsem čekal, tyhle. Opatření, OK. A na vládě, víš, na tom mramoru. Hele, a co bys dělal, kdybys byl uvězněný ve výtahu plném nekrofilů. Nechtěl bych umřít. Protože mě nikdo nikdy nevojel a hrozně bych nerad, aby se to stalo po smrti. Jako. Abych ukázal své mrtvý maso. Nebo bych chtěl být hrozně o to víc živej, jako proti ním třeba bych tančil hrozně. Pustil bych si nějaký Tomorrowland. I'm alive, vole. To najíždí to, co? Je to super, super. Jakou nejdivnější věc jsi viděl u někoho doma? To je super otázka. Ty mě zavzpomínej.
hrneček s hákovým křížem. A z druhé strany byl Hitler, který se směje. To mi přišlo blbý. Říká, proč máš ten hrnek? On říká, protože já ráno, když krmím křečka, který se jmenuje Reinhardt, vole, tak u toho piju kafe, vždycky s Adolfem tady. To bylo divný. A má vytetovaný ho kryl, jak drží uřízlou hlavu Havla. Což mi přijde jako taky divný, víš, jakože... Jaký máš kérky, říkám. Utenk, viď, Reza, tyhle, já mám rád prostě. Říká, já mám Havla, vole, teda, já mám kryl, jak drží uřízlou hlavu Havla. Říkám, OK. Taky dobrá kapela, vole. Morituri te salutant, vole. Mě napadlo, co si myslíš o obchodu s lidskými orgány? Ale je to v pohodě, když jsi z Ostravy, ty vole. Na stodolní prej koupíš úplně všechno. Ty vole, ale jakože to pojede takhle dlouho, ty. Že? Ale tahle je nějaká přísná zbytečně. Úplně blbě, no. Ne, je to... Tak jako... Když to někomu pomůže, viď? Akorát nesmíš být Michal Hrůza, nebo... Že dostaneš bytí na stodolní a vyřiznou tě ještě ledvinu, ty. Což se asi nestalo, ale já se tak představu. No, ale než se vybrečíme úplně z podoby, tak mě už by zajímalo úplně poslední dvě moje klasické otázky. Co bys vzkázal hejtrům? Vlastně vůbec nic. Víš co, já bych jim vlastně poděkoval, protože ve chvíli, kdy ty dokážeš vzbudit v někom emoce, já muziku dlouho. Zažil jsem období, kdy nám strašně nadávali. Já jsem hrozně blbě nes. No a pak jsem zažil období, kdy nám vůbec jako nikdo nic nepsal a zjistil jsem, že to, když to nikoho nezajímá, je ten největší průser. Takže vlastně díky. Ve chvíli, kdy někom dokáže vzbudit emoce, že ten člověk má potřebu ti napsat, že jaký jsi zmrt, tak vlastně furt něco děláš ještě dobře. Jo, takže vlastně jenom díky a... Takže get a life, jako. Víc hejtrů. No. A klasická poslední, co bys naopak vzkázal lidem, co si jdou za svým snem, třeba jako ty. Přijde ti, že si jdu za svým snem, teď si úplně. Teď asi úplně ne, ale lidem, co si jdu za svým snem, bych vzkázal jenom pevný nervy, hodně štěstí a mějte rádi, co děláte, protože když miluješ, co děláš, tak ten výsledek je strašně, ten výsledek není důležitý. Víceméně já mám můj nejlepší kamarád, což je jakoby trošku můj brácha, akorát ne pokrevní, dělal dlouho taekwondo. A byl to člověk, který tady tomu hrozně jako prorazil cestu a kvalifikoval se na mistrovství světa. Odletěl na mistrovství světa na Filipíny v roce 94 nebo 96. Tam nenastoupili, protože byli ty organizátoři tak špatný, že jako oni netrefili los. On říká, já vím, že jsem byl na mistrovství světa a říkal mi, že stejnou stanu olympijským vítězem, což se nikdy nestalo, ale já jsem pro to udělal všechno a já s tím pocitem můžu žít. Protože když víš, že tam necháš všechno, tak pak, když to nepřijde, tak to dokážeš ustát, protože řekneš, hele, tak to nemělo být, ale I did my best, víš co. Já jsem prostě fakt udělal to maximum. Takže tohleto, a to říká moje máma, když něco děláš, dělej to pořádně. To jsou svatá slova, na závěr uděláme ještě reklamu tady. A já. Já tady mám pro tebe památku na tvoje utrpení. Ježíši Kriste. To je moje omáčka. A bacha, historický okamžik. Máme na to konečně i etikety. Nekecej. Takže jako první si tam můžeš, pokud budeš chtít, no to, nalepit to, potom etiketu. A hlavně Šupy mi kladl na srdce, že vy, já to budu říkat tady, vy, co byste chtěli, tak ty nálepky jsou v Žebírkově, zdarma k dispozici, takže pokud chcete, tak si proto normálně přijďte, dostanete to a Šupy vám dá, co jim dáš? Šupy vám dá potlamně. Vzor, historický okamžik. Tak, dostanete flákanec, jestli proto přijdete, je to tam. Takže oficiálně jsi první. Ale chutná to jako peklo. Ne, je to dobrý, je to dobrý. Zachy tam dal whisky, jsou tam dobroty, je tam med, ty vole. Takže to chutná, jako když se ti do pusy udělá Ježíš. To je reklamní slogan, ten ti kradu. Nemáš záč, pojď lesbický kleště. A ještě poslední věc. Poslední věc. Vzhledem k tomu, že jsi to absolvoval jako pán, tak teď máš to znělo blbě, co? Jako... Teď máš možnost zpromovat, pozdravit, koho chceš.
co uznáš za vhodné. Já vás, zdravím, já vás zdravím všechny, sledujte tuhle tu, co to je, talk show, reality Píčovina. Show, to je velká, potom žádná. Ne, sledujte tenhle ten projekt, protože je super, když někdo dělá, to je super. A kdybyste chtěli si poslechnout nějakou dobrou muziku, která může změnit život, tak jsem vydal nový song, jmenuje se Slon miluje svině. YouTube. Případně dejte děti tady do třídy ke Kapovi, nudit se nebudou. Těším se na rodičák. Jo, hele, ještě díky.